Já vás vítám u nového videa ze hry Euro Truck Simulator 2. Dneska tak tady máme speciální zakázku a to, že budeme převážet obrovské silo. Takže se na to rovnou můžeme vrhnout. Bude to i s doprovodem. Rozsvítíme si, tak odbrzdíme. Můžeme se rovnou podívat i. Takže si i zahřetíme, to bychom taky mohli. A pomaličku pojedeme. Podíváme se. A je to obrovské silo. Váží 20 tun, takže to je opravdu masakr. Která váží 40 tun obrovské silou. A je to 177 km. Ještě vám ukážu, kudy pojedeme. Je to zase z Itálie. Itálie tady úplně na okraji z Palerma tady k Messině, ale do poloviny jenom. Takže jsem zvědav. Na to, že to budou velice úzké cesty, tak uvidíme. Ta takový dlouhý návěs. To je opravdu zajímavé. No, uvidíme. Tak, pojďme na to. Tady už bude čekat za chvilku nás doprovod někde, no měl by, někde nás čekat doprovod. Já si trochu nadjíždět, trochu více bychom mohli. A tady už je. Trochu si nadjedeme. Opatrně. Tady by měl škrtku. Já si to vyřadím na jedničku. Opravdu opatrně. Vypadá, že to bude dobré, určitě. Tak, to máme zelenou, jdeme doleva. Pojedeme. Tak, krása, všichni na nás čekají. To kvůli nám musí čekat. Tak jo, jdeme na to. Všude jsou zápky. Nikdo nemůže jet, jenom my. Musí držet tady po pravé straně, ale i tak. Tak, 30 pěkně. Rychleji tady že je tam i ani rychleji, když jsme neradí jeli. Podíváme se, nedrhneme, tak je to v pohodě. Tak, budeme tady zatáčet doleva. Tato zatáčka směřuje doleva. Tak, chodec nikde žádný. Máme skány S730. 730 koní. Nejvíce. A jinak manuál, já vím, že měl by tam být 12 stupňů převodovka, 12 stupňová, ale já jsem tady dal 6, protože jsem nechtěl přepínač. Mám ho tady, ale to by zase rušilo, takže bych se obávám se, že by to šlo slyšet mikrofonu. A řazení by nemělo slyšet. Mikrofon by neměl jít slyšet. I když máme červenou, tak mám pocit, že díky policii a doprovodu tak můžeme i tak jet. Je to pravda. Všichni tady na nás dohlíží. Tak neuděláme nějakou chybu. Ani ty auta, co ledně projíždíme. Zase červená, ta nás ještě netrápí. 50. Stejně více my nemůžeme jet, protože doprovodná vozidla více rychle nepojedou. A to už užení, takže už to začínám. Ale snad se tady s těma vozidlama nějakým způsobem vyhneme. No, uvidíme. Tak tady pojedou více tady v té straně. Nechtěl bych vzít ty domy. Tak, tady se zase zpátky zařadím. Tak, krása. Tak, to opatrně tady do parkoviště. Já chci vezmout. Tak. Hlavně opatrně. Tak. A tu čtyřku to asi 100% není optimální, takže trojka už pomohla. Už trochu zrychlujeme. Tak těch 50 bohatě stačí. Tady by bylo optimální těch 12 převodů. Stupňů, ale to se pořád řadí, to se mi úplně nechce. Zase 40. Takže to řadíme na dvojku. Ještě do toho kopce uvidíme, jestli budeme zpomalovat. Jedeme 36. Dokonce i zrychlujeme. Tak ty skány tak jsou opravdu silný. Bylo nejsilnější tady z této hry. Z Euro Trucku. Nejvíc koní má Volvo, ale Skány je také rychlejší, má lépe zpřevodované poměry.
Tak, policejní auto tam naproti, už tam čeká. Můžeme jít zase 50, takže zrychlíme. A kruhový objezd. Tak uvidíme. Pěkný auto mají v Itálii teda, policajti. Tak nevím, co se děje. Asi čekáme na to druhé auto. Na ten druhý doprovod, než přijde za námi. Ne, ten tam je. Tak nevím, co se stalo. Proč se nic neděje. Nevím, co se děje. A obávám se, že občas to takhle sekne, takže bohužel to budu muset teďka to budu muset tady uložit na této pozici a snad to bude lepší. No uvidíme. Snad se teďka budeme moci vydat na cestu. Tady to, i když je tam ta speciální přeprava dlouho, tak stejně, no výborný, už můžeme jet. Tak stejně tam jsou nějaké problémy. A akorát se změnilo auto místo Lamborghini, tak už mají nějaké více obyčejné. Naštěstí kruháč je tady opravdu velký. Tady se nemusíme bát, že jsme tady se nevytočili. Tady tak si pořád budu nadjíždět, protože je to dlouhý. Tak ty opatrně, takto a takto. Super. Jo, takto. To můžeme 70, ale může jít maximálně 60. Takže s tím dlouhým návěsem. Nebo to není návěs. To je opravdu pořádná souprava. Tak. Tak bude muset dávat přednost, ale to speciálnímu transportu nebude potřeba. Tak naopak dávají přednost ty vozidla. Na té hlavní cestě. Tak, doleva. Super. Já jdem stále. Tak tam to bylo služené, tady už tak služené není. Pojedu tady v pravé straně, aby nás odvážlivci mohli předjet. Co si na to troufnou. Bude maximálka 60, takže si dáme ten pomoc 60 a se to samo udržuje a už nás někdo předjíždí. V realitě jsem ještě nikdy neviděl takovéhle velké manýry, co ještě s doprovodem mají, to jsem ještě neviděl. To je zajímavé. Tady zase zpomalují. Opatrně nevezme to policejní auto. Super, nic se nestalo. Tak, směr rovně, směr Messina. Paráda. Všechno vypadá dobře, už se nám zbývá, ale je už za 7 minut 8 večer. Na to nevadí. I v noci samozřejmě, v noci aspoň není takový velký provoz, takže mohlo by to být tam ještě lepší pro nás a navíc se nám tady krásně rozsvítily i lampy, takže je to dobré, uvidíme na cestu, nemusíme si skoro ani svítit a Lamborghini tady, takže tak to tady někdy hnedka rychleji než my nebo dříve. Tak lehký kopec, no trochu se to trápí, ale pořád zrychlujeme, takže není problém. Víš, jak jsou ty značky osvícené, je to v Itálii zase. Kdyby nikdo neviděl předchozí videa, tak hraju na Trackmasteru, to je 150 volantů, řadící páka 6-stupňová Logitech. Tak, tady budu muset doprava, protože na to mít to, tak bychom se 100% nevydali, takže tady naštěstí jsou takové speciální právě objízdné trasy. Aspoň nemusíme platit mít to, ale to je to nejmenší, když tady máme takový doprovod, takže to je to nejmenší. Aspoň se podíváme, jak to tady vypadá. Zaparkovat auta. Pěkné, pěkné, tady doprava. Nikde nic nejede, všechno je tady pohlídáno. Tak, paráda. Tak, čtyřka zase tady po pravé straně, ať
Já si můžu zase předjet to dva živci. Možná někdo slyšel, jak si říkal, že mám Trackmaster volant a Logitech řadící páku, takže to úplně dohromady nejde. Ale mám tam redukci na to, takže jsem se z začátku bál, ale hned jak dorazil, tak okamžitě všechno fungovalo, takže i na jiných hrách, takže není problém. Akorát volant mě trochu zlobí, začíná trochu skřípat, nepříjemně, no skřípat, plastově znít, když se zadrhával, takže přes prázdniny tak ho dám na opravu. Tak uvidíme. Aktuálně pěkně mostek. Já žádné majáčky nemám. Takže musí tady dávat informace ti před náma. Respektive tady doprovod. Jeden je před námi, jeden je za námi. Takže super. Krásný mostek. Opravdu nádhera. Doprovod, všechno je super. Se krásně můžu podívat tady, no. Pořád nesjelo teda. Náprava kolto má taky spoustu. Když jsou všechny sjeté, tak to než vymění, tak to opravdu musí trvat hodně dlouho. Co je pravda. Vydáme se tam tak tak. Ale naštěstí není problém. Kdyby ty lampy byly ještě trochu níže, tak to už pak by byl problém, nebo kdyby tady byly šachty, jak jsou v realitě, na to, aby tam proudil vzduch, tak ty jsou pak více vystouplé z vrchu a to už by nebylo úplně ono, to by se určitě zadrhli. Ale tady to není. 60, trochu jsem to více rozjel, dokonce se to rozjíždí samo, takže měli jsme být jedně z kopce, takže se dáme 60 zase na tom, na omezovači, ať nás to pěkně pořád drží. Můžeme pořád. No je to lehce z kopce, protože nepřidává, ale naopak brzdí motorovou brzdou. Takže on teď to jde vidět, že jedeme z kopce. Už je tma. Jak dlouho dovíze, jak dlouho tom budem. My si na pořád rovně. Takže náš směr je jasný. Tak auto nám zatím nepřelíždí. Tak ono je teďka noc, takže to je úplně ideální. Tady budeme sjíždět. Tady, když se podívá na minimapu, tak tady pod náma je cesta. Takže poté pojedeme tady směr tady doleva. Směr Messina byl rovně, ale jsem se spletl, protože my nejdeme, když jsme se předtím dívali na tu mapu, tak nejedeme úplně přímo do něj, ale těsně před ním. Těsně před městem, takže budeme sjíždět už tady, nebo sjeli jsme už tady. Tady opatrně do zatáčky. Ta zadní náprava je taky zatáčecí, takže ta kopíruje stejně to, co máme. Tak jak jdeme předníma kolama, tady u našeho nákladňáku, tak to kopíruje i ten zadní návěs. Takže naopak tady u toho také nežádoucí, když člověk hodně nadjede, těsně, vedle nějaké překážky, tak ten návěs, jak zatáčí, tak naopak zadrhne, protože je to ještě to silo trčí zatím trochu dále, zatím začátě zatáčejícím mechanismem. Tady další míto, takže to budeme muset jít zase doprava. Tady je to na 1.37 a říkali právě vydavatelé, že bude na 1.30, až vydají 1.38, tak budou tady u toho speciálního transportu, tak přidají další dvě nebo tři tady takovéhle trasy, si nejsem jistý, kolik. Doleva. No, tady zadrhli. To bylo určitě, no to je jasné, to byla ta chyba, jak jsem říkal. No, jak jsem říkal, tak tou zadní částí jsem si nadjel moc ke kraji. A už je hnedka problém na světě, už nás to tady táhne směrem do leva, naštěstí jsme to projeli, nebo spíš prorvali. Já vím, že jsem o tom předtím mluvil a sám tak
to nedodržují, co jsem říkal. Takže tady jste aspoň názorně viděli, že opravdu se nevyplácí nejíždět si úplně u toho kraje. I když mi to nepřišlo, byl jsem nějak takhle, ale měli jsme úplně doleva 90 stupňů. Takže to fakt hodně zatočilo ten zadek. Tak, mám všechny DLCčka, takže jsem říkal, není problém, kdybyste chtěli vidět ještě tu přepravu z nějakého jiného kontinentu, no, bude to Evropa, ale myslím, jestli z Ruska tam jsou i, z Ruska, Bulharska, Maďarska, není problém, všechny DLCčka mám. I na tuning packy, na ty ráky, takže kdybyste chtěli taky představit, ale to už všechny znáte, to jsou staré, teďka nejnovější byl Volvo. A to už jsem, to mám taky, ale já teďka mi se spíš více líbí ty základní traky, jak vypadají v realitě. Takže úplně žádné světýlka nebo tak, tak to úplně teďka aktuálně není moje. Takže ten tuning pack jsem si koupil jen tak, že z toho moc nebudu využívat, ale co kdyby jsem zase po nějakém čase, tak by se mi líbily zase trochu jinak. Ten taháč, tak to mám připraveno. Takže tady budeme odbočovat doprava. Tady už nás nebude asi. Tady je to hodně úzké. Takže tady nás tu takhle. Tady to tady zabrání, takže pojedu takhle. Snad ten zadek zase neškrtne. To jsem říkal, no. To je velice hezké teda. Když teďka jsme zadrhli tady. Ne, zase tady. Ne, je to chyba. Zadrhli jsme zase tady. Zadrhli jsme stejně jako předtím. Tak se nenabouráme do toho vozidla. Tak, paráda. Tak zkusíme teďka. Jak to vypadá s tím zadkem? Svodidlům se přibližujeme. Vydržel jsem spojku, takže dokonce nám to jich cíplo. No tak ten konec jsem teda pěkně zakončil. Špatně jsem si nadjel a už je to celé špatně. Když jsem to teďka zachránil, sice už nebo až na po druhé, po třetí, takže v realitě by to rozhodně neměli ze mě radost. Když si nadjedu teda takto. A už jsme tady. Po strasti plné cestě. Tak, kudy doprava. Je to spíš než nějaká firma, vypadá jako nějaký statek. Takže zajímavé velice. Tady zaparkujeme, tady zase doprovod. Zase doprovod, tady jako se double návěs. Tak, pěkně. Tady jsem si nadjel dobře. Uvidíme. No, zatím to tak nevypadá. Ale možná to bude i dostačující. A není. A není, bohužel. Je špatně nadjel. Nebo málo. Vypadá to spíš statek tam. Z našeho pohledu vlevo, tak to vypadá jak tady jsou za vleky za traktor. Bohužel ani na podruhé se mi to nepovedlo srovnat, takže vím, že a se nám to podařilo, ale že by to vypadalo nějak hezky, to úplně ne. Tak to aspoň srovnám teďka. Teď už by to snad mohlo být lepší, dokonce narovno zelená. Paráda, zabrzdíme si. Chytneme motor. Nastaneme světla a naše cesta je u konce. Děkuji za to, že jste dokoukali video až sem. Budu rád za každý odběr, za like a samozřejmě i za vaši zpětnou vazbu v komentářích, takže určitě nebojte se napsat, z čeho vám, jestli mám natočit Eurotruck nebo Beaming, jak jste viděli, jestli jste samozřejmě na mém kanále viděli tyto videa, nebo jestli SnowRunner, Mafie, co vás napadne, zkuste napsat a třeba to budu mít a natočím to. Tak děkuji za zhlédnutí a ahoj.